toho loterijního zákona, který je navrhován. My jsme přesvědčeni, že můžeme například spojit projednávání obou návrhů, tak aby vzešel návrh kompromisní. My nechceme posuzovat návrhy zákona o loteriích podle toho, kdo je předkládá, ale jaký je jejich obsah. V zásadě v té věci, kterou navrhuje hlavní město Praha, se shoduje ten návrh s návrhem sociální demokracie, ten náš je jen o něco širší. Já bych byl pro to, abychom jednali o obou návrzích, uvidíme, jaká bude prostupnost a pokud všechny strany, které budou o této věci hlasovat, si budou vědomi svých slibů a hlasování, které provedly před volbami, tak já věřím, že i návrh sociální demokracie může být schválen a že si všichni uvědomíme, že loterijní společnosti nejsou těmi nejvíce ohroženými v této době a že dokážeme ten tlak lobbystů v této věci překonat a dojde i na to, že se zvýší právě částka, která je povinná na odvod, tedy na těch 22%, tak abychom 20% z této částky ještě mohli použít na sport, protože všichni víme, že společnost Sazka, která v zásadě byla tím hlavním garantem toho, že tady v tomto státě budou aktivity sportu financovány, je nyní ve velkých problémech a v této souvislosti nedostává se sportovcům tolik peněz, které by potřebovali a proto tedy i tento náš návrh směřuje právě k posílení financování sportu.